Tada, tak jsme v Karlových Varech, přijeli jsme do hotelu San Petersburg a máme takový krásný pokoj, měli už poslední pokoj s manželskou postelí, tak jsme si vzali deluxe, ačkoliv byl trošku dražší než ostatní, ale myslím, že podle toho taky vypadá, že je to hotel teda zrekonstruovaný z 19. století a takový fakt jako tradiční, karlovarský, lázeňský a z toho pokoje jsem docela nadšená, takže počkejte, tady vám zamávám, takže my jsme přijeli hladový a žízniví vlakem a půjdeme tedy spíše na večeři, takže a potom se podívat do města, už jsme se dívali, takže potom se vám asi ozvu až zítra, nebo ještě možná večer z centra, tady i takové krásné úplně úchytky na skříni a všechno je vymakané. Doufám, že to tady dobře vidíte a taky mě slyšíte přes to hučení, ale tohle je právě to karlovarské vřídlo, odkud vyvírají ty prameny, jich tady 15 léčivých, různě se dají nabírat do takových typických konviček, už jsme ochutnali, je to teda specifická chuť, hodně železitá a vlastně vidíte, jak je to horké, jak se z toho paří ta pára a i ten, který jsme ochutnali, byl to 10. pramen v skalení, tady měl 53 stupňů, takže docela dost. A tady ještě vám ukážu kostel svaté Máří Magdalény, který je od architekta Wiesenhofera, který například taky designoval kostel svatého Mikuláše na Malé Straně v Praze a další krásné stavby barokní. A tady jsme ještě u Grand Hotelu Pup legendárního, tam nahoře je takový hezký kříž na skále. A tady vidíte, že je to opravdu teda mega komplex a krásný takový palác. Luxusní ubytování a my uvidíme naproti němu, tak aspoň co z toho máme a vodotrysky z řeky teplé. Tak my vyrážíme do města, jsme druhý den v Karlových Varech a dneska se budeme věnovat hlavně přímo Karlovým Varům. Máme tady, jak už jsem možná říkala, různé atrakce zdarma díky takovým speciálním kartičkám kvůli covidu a uvidíme, co všechno dneska stihneme, budu vás provázet celý den s námi. Tak jsme vyšli do centra, které máme kousíček. Zjistili jsme, že Karlovy Vary ještě spí, skoro nikde nikdo. Muzeum, kam jsme chtěli jít, ještě zavřené. Lavička Václava Havla, kam jsme chtěli jít, je obsazená. A tady jenom kačeny ještě pospávají a možná se chystají ke snídani, tak my jdeme dál. Za takový ten typický pohárek, ještě to natočte teďka ze předu, z kterého se pijí ta břídla nebo ta prameny tady. Tady jsou úplně horké, 72 stupňů, tak to opravdu skoro člověk ani neudrží v rukách, ale koupili jsme si i jeden takový normální a jednu takovou kočičku rodičům, protože nám hlídají doma kočku. A funguje to tak, že to nalijete jakoby do té hlavičky a ještě ukáže ocásek. A z ocásku to potom pijete, tak to se tady prodává všude. A tohle je, dámy a pánové, festivalový palác, kde se odehrává ten slavný filmový festival v Karlových Varech. Tak to je teda ošklivé. Přesunuli jsme se z Karlových Varů do Bečova nad Teplou. Jak vidíte, před námi je vstup do zámku a v tom zámku je taková hodně významná památka. Kulturní, umělecká, náboženská a sice relikviář svatého Maura. Relikviář je taková schránka, pouzdro nebo tady v tomto případě až truhla z ostatky svatých. Tady jsou to samozřejmě ostatky svatého Maura, potom svatého Jana Křtitele a ještě nějakých, tuším, že dvou dalších svatých. A je to takové opravdu monumentální a svou hodnotou se to dá srovnat až s korunovačními klenoty. Takže taková rarita a velice oblíbený cíl turistů. Tak doufám, že tam dostaneme, protože v Karlových Varech některé věci byly zavřené, nebo atrakce, kam jsme chtěli jít, anebo jsme se tam z jiných důvodů nedostali, takže snad se to podaří tady.
Tak ještě takový edit, teď jsem byla kupovat lístky na toho svatého Maura a musím říct, pokud se sem někdo chystáte, takže je to opravdu hodně turisticky vytížené a nemáte vůbec jistotu, že se dostanete třeba i další hodinu nebo dvě hodiny na prohlídku, tak jak chcete, takže pozor na to. A taky kdybyste jeli tady na Karlovarsko a měli tu kartičku, která vám poskytuje slevy, tak ta sleva se vztahuje, nebo to, že máte zdarma vstup, se vztahuje jenom na zámecké interiéry a ne na ten relikviář, který je asi nejvíc populární, takže to stojí tak jako tak 160 korun pro dospělého, tak je to takové tady nepříjemně hektické, tak snad to bude stát za to. A jinak jsi spokojená? Jinak jsem docela spokojená. Tak výlet na relikviář svatého Maura se nakonec vydařil, doporučuji tam přijít, bylo takové docela napínavé, že nám tam k tomu říkali příběh, jak to objevili a jak je to hodnotné a tak. Bylo to krásné a teď se chystáme do hotelu Pub, Grand Hotelu Pub, který tady máme naproti a je to jeden z takových významných karlovarských hotelů na kávu a dort a potom do kostela Máří Magdalény, který už jsem několikrát ukazovala na Varhaní koncert barokní hudby, tak se těšíme a uvidíme se zítra. Jde se na Pub. Dobré ráno, tak máme třetí že? Den ve Varech a dneska se chystáme tedy na hrad Loket a na takovou túru lesem, to vám ještě ukážu, ale ještě bych vám chtěla říct, že jsme si včera koupili několik knížek, tak ať to trošku kulturně literárně obohatíme. Byli jsme v levných knihách tady ve Varech a byly opravdu skvělé, bylo to snad lepší než normální knihkupectví, protože tam měli hrozně moc i takovýhle klasik i různých českých autorů a tak. No a čemu jsem neodolala, tak Faustovi od Johanna Wolfganga Goetheho, protože je to spisovatel, který je z Vary právě hodně spjat, že tady rád jezdil, byl tady snad 20krát nebo i víckrát, tak jsem si říkala, kde jinde si koupit Fausta, než tady vidíte, že je to docela obsáhlé, zvlášť na to, že je to drama, že je to divadelní hra, takže jsem docela zvědavá, už jsem to trošičku rozečetla, ale nevím, kdy na to budu mít často přečíst celé, nicméně je to klasika, kterou si musím doplnit, tak jsem ráda. Stála jenom 99 korun. Za stejnou cenu a stejné tloušťky zhruba je knížka Mandolina kapitána Corelliho od Louise de Bernier. Zní to francouzsky, ale je to tedy britský autor. No a je to příběh, který se odehrává v Řecku, na řeckém ostrově za druhé světové války. Je to příběh řecké dívky a italského vojáka, takže takový milostný příběh, ale zároveň i na pozadí těch dramatických dějin. A je to knížka, která byla zfilmována s Penelope Cruz a Nicolasem Cagem a ten film mám docela dost ráda, působí na mě vždycky hodně emotivně, takže se těším, že si přečtu tuhle knížku a zdá se, že ten styl mi bude taky sedět, jak je to napsané a je to knížka hodně oceňovaná. Dále, tak za 79 koukám korun, jsme si koupili sonety Williama Shakespearea, máme od něho doma několik, tady krytka zavazí, několik dramat, ale sonety ještě ne, takže jsem taky ráda, že si takhle doplníme sbírku. Shakespeareovy sonety, jak víte, jsou zvláštní tím, že nedodržují úplně formu sonetu, tak jak má být, že to mají být 4 sloky o 14 verších, 14 veršů tam většinou je, ne vždycky, ale ty sloky ne. Potom jsem koupila takovou maličkou knížečku s citáty o radosti našim maminkám, které mají takové citáty rády. Já na to až tak moc nejsem, ale musím říct, že tahle knížka má citáty velmi dobře zvolené. Třeba se mi líbí zrovna tenhle, náhodně jsem otevřela. Umět se radovat ze všeho, nečekat, že v budoucnu přijde něco, co bude to pravé, protože je možné, že to pravé přichází právě teď. A tak dále. Ota Pavel. No a ještě manžel si koupil knížku v muzeu Becherovky, která se týká právě toho rodu Becherů. Tady máme Davida Bechera, to je ten jakoby nejstarší zdravotnický člen toho rodu a pak to pokračuje dál. Tak to je zatím všechno a za chvíli vyrážíme do lesů a na Loket. Tak my budeme vyrážet nejdřív na lanovku Diana, tu vyjedeme na rozhlednu Diana a odtamtud půjdeme na Svatošské skály. A pak do Lokte, kde je známý hrad, a tam se taky projedeme na lodičce po řece Ohři. Měli bychom to mít zase zdarma díky těm kartičkám Karlovy Varikart. A co jsem ještě chtěla říct, jo, že půjdeme asi tak 15 km, tak uvidíme, dneska má být velké horko, tak snad to zvládneme.
krásné. A předposlední den a tentokrát vyrážíme z Varů do Chebu, kam si přál hlavně můj manžel a chci se tam podívat na jeden fotbalový stadion, ale zároveň nás tam taky láká retromuzeum, chceme se podívat celkově na město, na náměstí, možná na hrad a taky máme v plánu se jít koupat na jedno přírodní koupaliště, tak uvidíme, jak to všechno vydaří a zase vás budu provádět sebou. Bye bye. Tak fotbalový stadion jsme našli. Je to stadion fotbalového klubu Hvězda, o kterém je zajímavé, že za komunismu patřil ministerstvu vnitra a byl takový hodně jako protežovaný komunisty. A měl prý kapacitu tento stadion, jmenoval se Lokomotiva, tak měl kapacitu 17 000 diváků, tak to už asi úplně není ono.